Nemůžeme. S Bohem, ano. Elza, čakaj! Ne! Já pytajuš zašitit tebe. Nemrtv se tak o mě. Já se ne boje. Sestru, znov svojich dverej. Ne, odgoruj mě. Prosím mě, odmětaj ma buchnutím dver. Je prvý put u mom životu. Smagla je vse vaňať. Prvýkrát za večnost celu. Najponudím ti roku. Štom jsme zajedno, vždy si spravím. Vinc ne musíš je už bať. Bo za 100 rokov my uperše. Ja samo s tebe. Ana! Imaš dom, vrni se tam. Užívej se slunce, brány otvírej. Dobře, ale... Tak viem. Pomoc chceš, no prestaň s tým. Ja adinoka v etom mire. Obľúbim vám, da varnim boste vsi. Nije tako baš. A kakav to problém? Zrni se svijest na svet. O čem každe vie. Nám přikryl sníh stmok. Моля? Діду кара вечно та зима заморозила все. Що ти говориш? Не буде то таке зле, кіду розмразиш. Не можем, я... Не знаю как. Конечно сможеш. Знаю сможеш. По перві пункту твоєму животу. Я над цим.